Dámy a pánové, dneska nás čeká těžký výšlap na vrcholek hory, kde na nás čeká naše osudová srážka s jedním kamarádem. No, uvidíte, jako rozhodně ta srážka bude mohutná. No, nicméně doufám, že něco pěkného ještě cestou najdem a rozhodně se půjdem podívat po tom místě, kde ten úctyhodný samuraj chtěl zabít mocnou paní Trimasovou, ale radši skočil ze skály a zabil se, takže vám hold nemůžu ukázat toho troubelína, který očividně měl strach z naší krásný a mocný ženy. Takže hold, krásné ženy mají takovou vlastnost, že kvůli ním skáčou muži ze skal. Asi. Musel to být nějaký asi simp, který si myslel, že na ní nemá, že je příliš krásná na něj a tak radši to skončil dřív, než vůbec mohl přijít nějaký pokus o její srdce. No, co se týká oblečení, tak jsem ho nechal stejný, jako jsme měli v tom podzemí, kde teda mimochodem jsem přišel jenom o jeden věneček, protože skoro jsem to měl s čistým štítem. Nebýt toho bose, tak jsme to zvládli na hezky krásný první pokus, no, hele, jako popravdě, teď už se dostáváme do fáze, kdy to bude fakt hodně těžký a vůbec bych se nedivil, kdyby nás zabíjelo hodně věcí teď. Hele, ty uhni, ty mě tady vůbec nezajímáš, já se musím dostat na vrcholek hory a tady mám takový pocit, že jsme to pozbírali všechno, že jo, a pokud jsme tady něco zapomněli, tak to asi nebude nic důležitýho. Tady koukám, skamenilý obr na nás vystrkuje zadnici. Asi potřebuje nějaký špalek, ale my mu ho určitě nedáme, protože my žádný špalek nemáme, který by mohl být zasunut do jeho mezipůlkový. Takže my ale vyrážíme jenom nahoru. Tady by možná se mohly vyskytovat ještě nějaký ty pazoury. Hej, on na mě vystrčil prostředníček. Hajzle, pojď sem. Na mě tady nikdo prostředníček vystrkovat nebude. Uhoříš v plamenech pekelných. Tak, ok, pomstili jsme se za jeho drzost. No a my vyrážíme vpřed. Nahoru na kopec. No, ještě pěkný kousek to máme. Je pravda, že tady je spousta pesanů a různých těch velkých tlap. Jo, já jim říkám velký tlapy, protože jsou zarostlí. O, dobře, havrana nechci, ale havran, ten si ať klidně ty vole bojuje s někým jiným. Vidíte, tamhle havrani bojují s obrama. To mi vyhovuje. Tady je další fight obrů s havranama. Přerostlejma, by the way. Ale ty tady někde, jo, tamhle je ta katedrála. Tady je katedrála, kde my jsme přijeli sem na tuhletu pozici. A naskočil na mě invader. Já jsem říkal, seru na něj, proběhnu si to tady okolo, té katedrály. A když jsem běhal tady okolo, tak on ten debil tady z nějakého důvodu skočil dolů. No a já jsem dostal jeho katanu, která mimochodem, ta katana je teda jako ultra mega jako skvělá. Já teda vám to ukážu. Jenom aby bylo jasno, co ta katana umí. Takže vlastně její weapon art je jo, a tohleto já jsem vlastně používal na první průchod. Ne přímo tuhle katanu, protože tenhle ten move má jeden ten popel války, který mi jako úplně která to by tady, kterou já jsem úplně nevyužil a hodil jsem si na to oheň sám a krvácení, teď nevím, prostě nějak jsem to tam spackal dohromady a používal jsem tuhletu katanu chvilku a pak jsem to přehodil na tu druhou, která měla lepší přepočet. No a tady jsme měli pohárek, který nám hodil karmínový slzy na plus 11. Já jsem si to sebral teda s dovolením mimo kameru, když už tady ten blbec skočil z té skály. No ale my můžeme pořád jít nahoru, že jo? Tady pořád je co prozkoumávat. Ačkoliv já mám pocit, že tady by cestou nahoru na mě mělo vybafnout něco neobvyklého, ale já si přesně nepamatuju, kde to bylo. Tak doufám, že to najdu. Hele, bonfire.
Počkej, proč je tady další bonfire? Počkej, tady už je ta cesta k tomu, není? Kurňa, proč je tady bonfire další? Když další je tamhle, ty vole, za humny, ty vole, v té katedrále. Jo, tady máme ten řetěz, tady je řetěz, který vede k tomu bosovi, ale já bych se chtěl podívat ještě nejdřív tady okolo. Než půjdeme přímo na toho bose, protože tady by možná mohly být taky nějaký věci. Na sebrání. Tady je, myslím, někde další řetěz, nebo ne? Počkej, já mám pocit, že k tomu bosovi, jo, tady je ten řetěz pode mnou. Že k tomu bosovi vedou prostě dvě cesty. Po řetězek samozřejmě. Ale tady okolo mi neříkej, že tady už nic není. Hele, no vidíš, semeno. Ještě, že jsem sem jel. Zlaté semeno. A jinak tady není nic. To mi neříkej, že tady není nic k sebrání. Čekal bych, že pod těma mrtvolama najdu nějaký itemy. Nebo si to spíš nabízí, že by tam něco mohlo být. Tady velký tlapy, ty vole, koukám, že už to mají za sebou. Ha, no vidíš to, že tady je ještě nějaký item, to bude ten... Jau! Prdele, oni ty pazoury prostě nedají pokoj. Jau, teď mě trefilo co ale? Slez dolů! Ať tě můžu zabít. Tak, a ty jsem se dostal za tebe. Teď končíš. Ale něco mě trefilo. Jo, zase mě to trefilo. Kurňa, jo, tamhle po mně hází ty vole nějaký... Jo! Hoši, ty vole, kolik vás tady je? Ok, takhle se k tomu bossovi nedostaneme, ale. Nedupej na mě furt. Dobře, teď vytáhne meč, že jo? No jasně, samozřejmě. A já se nechám trefit. Skoč dolů. Jako ten nuzácký samuraj. A přestaň, ale... Co to z něj vypadlo? Ty vole, z nich padají ze všech těch listy artérie, nebo co? Počkej, kam on hází ty hrnce? Počkej, myslím, že to hází na mě? Kam to hází? Jo, já vím, co jsem vám ještě chtěl ukázat, já mám vlastně novýho toho, vylepšenýho. Já jsem si vylepšil toho našeho Ozeo, který vlastně nás kopíruje a vlastně je vlastně námi. Tak by bylo fajn ho vyzkoušet, jak mocný je tento kamarád. Běž, pušť se do něj. Vybojuj tu bitvu za nás. Jo, počkej. Sem lítaj hrnce ještě od někaď odzadu. Počkej, tamhle naproti nám ještě ty vole házej hrnce. Dá se tam k němu vylíst? Možná po té lebce vylezeme nahoru. A tam nahoře to vypadá, že by tam něco mohlo být. Ty ale ten náš mimik, jako koukám, že ty vole toho vydrží hodně. Ale trochu mu pomůžeme. Ale ty hrnce jsou fakt nepříjemný. Dobrý. Jo, a zase z něj vypadl ten list art, jasně. No, my tady máme ještě jednoho, zkusíme ho sejmout taky. Než půjdeme na toho bose, kde budeme jenom umírat. Ty vole, dobře mu nakládá. Dej mu Pítr Masová dvě. Zbij ho jak psa. Vole, se s ním nemaže. Kráso, no. Vypadl z něj zase item, ale já bych, ježišmarja, okej. Já bych se rád podíval na druhou stranu, k tomu obrovi. Jestli tam náhodou něco nemá. Opovaž se to házet na nás. Ale já teď koukám, že tam asi nebude jako tak lehký přístup k němu.
Kurňa, kudy tam vylíz po té lepce, nevím, jestli to půjde. Jo, a tady dolů asi nikam skákat fakt nechci. Tam se mi to teda jako vůbec nelíbí. Náš mimik, náš Oz už zmizel. Hele, tudy by to možná šlo. Oj, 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 ok, dobře, jsme nahoře. Mě spíš zajímá, jestli tady něco skovává ten obr. A nebo jestli tady je úplně zbytečný. Ty, ale on tady fakt nic nemá. Je, tady jsou ty listy artérie nahoře. Kurtně, já bych měl možná zjistit, na co ty některé věci jsou. Ale tady asi nic jiného není, no tak nic, no. Myslel jsem, že tady bude skovanýho něco zajímavého. Ale já mám takový pocit, já teď nevím, kde to je. Ty vole, kde to bylo? Kde byl ten chrám? Kde byl ten samuraj, který ty vole se radši za sebe vraždil? Já mám pocit, že tam byl vír, ve kterém se dá skákat jako nahoru. Co to tady svítí? Jo, to jsou ty, tak nic. Jsem si říkal, že tam je něco zajímavého, a není tam nic. Ty, ale kde je ten chrám? Hele, ať tam... Děláš si pr... Hej, to je co jako? Jo, no ne, kámo, na to zapomeň. What the fuck? Zajímalo by mě, ty vole, co z toho vyleze, když to zabiješ. Ale já se chci nejdřív podívat, tady někde by měl být takový ten vzdušný vír, který vás vynese jako do vejšky. A mě by zajímalo, k čemu tady je, protože vůbec mi nenapadá jako... Kde to bylo, ale? A, tady to je. K čemu? Aha, počkej, tady je nějaký item. Co to je? Popel války, řvoucí troll? Počkej, to je ten proud vzduchu, co na mě vždycky vystřelí ten troll? To bude asi možná ono, tak nevím, no, asi to nevyužijem. To asi není úplně pro nás. No, mě by zajímalo, ale co ta mega ruka? Budeme schopný to zabít. Schválně, počkej, já si tady sednu k bonfireu. Obnovím si toho mimika. A zkusíme to sundat s tím mimikem, jestli to půjde teda. Protože on ten mimik přece jenom nejde vyvolat všude, že jo? Hele, tamhle vidíte tu kouli? Počkej. Tam se dostanu jak zase? Počkej, možná to sestřelím lukem odsaď. Ok, spadlo to dolů. A umřelo to. Ok, osmičkový kámen z toho spadnul. Mhm, dobrá. Myslel jsem, že tam bude něco zajímavějšího, teda. No hele, ono to skáče někde odsaď, kde to... Ty vole, podívejte se na ní na pazouru. Ok, já bych ji chtěl zkusit zabít. Protože já teda vůbec nevím, že to tady je, tohleto jsem objevil až teď. A trochu teda se obávám, že to asi nebudu schopnej zabít. Co to je za hovado? A mimika tady vyvolat nemůžu. Já jsem si myslel jako, že když to proroluju. Jasně, a teď ono to ani nehoří. Já jsem byl zvyklý, že tyhle ty parchanti většinou jako hořej. To nejde, vole, co mám dělat? Jako ubral jsem mu životy. Vůbec nevím, jak jsem to rolnul. Hele, ono to krvácí. Už je to skoro mrtvý. Sedmičkový kámen jsme tady našli. Umři!
Umře ale! Tak, a teď co z toho dropne? Nic jo? Počkej, jenom duše? Hej, já myslím, ty vole, že když je to takovej obrovský parchant, že z něho padne něco zajímavého a ono prd. No, tak nic no. Ale sedeme k bonfireu. A teď nás čeká, ty vole, fuck bitka. Já bych, ty vole, ještě jednu věc bych ale rád udělal, než tam půjdu. Kolik potřebuju? 144 tisíc duší potřebuju na level. Což znamená, že potřebuju 100k. A já si myslím, že jelikož to tady sbírám už jakou dobu, tak bych 100k měl být schopný dát, ne? OK, 50. Ještě pajdu to chce, ještě jednu, ale my nemáme druhou pajdu, že jo? Tak možná tohle nám dá aspoň 25. 35 dokonce, takže nám chybí nějakých 14 tisíc. Chybí nám nějakých 14 tisíc na level. Kolik dá tohle? 12,5. Počkej, 144 to by mělo stačit, ne? Ty vole, chybí nám kolik? 50? Tak na to sežereme jednu, to je 200. To by mělo stačit. Tak, dáme si level a jdeme na toho krásného bose. Už se těšíte? Jste celý načatý? Já teda jo. Protože se teda dost bojím, že to nebude tak jednoduchý. Já jenom teď přemýšlím, musím nahoru. Jež tady by měl být ještě jeden ten řetěz. Jo, ok, půjdeme přes tenhle ten řetěz. No kamaráde, tohle bude, doufám, skvělý zakončení dnešního dílu. Dobrý den, pane. Ha, už ho tam vidím. Už ho tam vidím, krasavce. Tak pojď, rozjedeme to rošambo. Teď to tady roztočíme, drahoušku. Vedle, kámo, vedle. Problém je, že on je tak obrovský, že člověk pořádně neví, co on dělá. Jo, jasně. Tak ten tvůj talíř, nebo co to máš, jsem vůbec neviděl. Jasně, no. Ok, jo, potřebuju honimíra. Potřebuju na to honimíra, já to prostě bez honimíra očividně nedám. Tak, pojď, frajere. Tohle jsi netrefil, což mi teda vůbec nevadí. Nedupej na... Joj. Ok. Pojď sem. Ti tu tvoji haxnu useknu. Co tady děláš, kotrmelce? Vůbec nevím, ty vole, jak mě teď netrefil. Aha, počkej. Máš bebíčko. Co pak se ti stalo? Ne, to ještě nezapnuš, to ještě nedělej. To je ještě trochu brzo, ne? Jo, jasně. Já jsem zapomněl, ty vole, že on vlastně teď bude používat... Jo, dámy a pánové, tohle bude dlouhej den. Hrozně rád bych ho zabil na podruhý, ale dost o tom pochybuju, že se mi něco takového povede. Protože on je pěkný bastard. Ona sice ta první fáze je celkem v pohodě, ta druhá fáze taky, akorát že v té třetí mě vždycky naklepal, ale úplně neuvěřitelně. Tak pojď, těch 153... Jau! Těch 153 duší mám úplně u zadku. Já jdu přímo po něm. Tak, musíme být trochu opatrný. Vždycky mu dát pár rán a utíct. Protože on okolo sebe máchá tím svým obrovským talířem.
A popravdě... Já teda jako vůbec nevidím nahoru. Co tam dělá ten blb? Ježišmarja, okej, vole. Chtěl jsi mě zaplásnout jak mis? Tyba, upadla ti kostička. Ježiš, ty máš bebíčko na noze. To je mi tak strašně líto, že jsem ti způsobil bebíčko. Ty vole, ta kost je ale obrovská. Ty vole, už si zapaluješ břicho? To je trochu brzo, ne? Pryč, musíme pryč, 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 ty vole, tam to bouchne. A je, už na mě používáš ty vole fireboly. Okej, tý kouli se prostě musíme vyhejbat. Ta není moc příjemná. Jo. To co bylo za vypínačku instantní? Mám takovej pocit, že u tohohle bose zestárnu tak o 10 let. Protože tohle bude jako fakt pěkně hnusnej a dlouhej boss fight. Jak vidíte, dostal jsem se do druhé fáze, ale v druhé fázi jsem dostal vypínačku. Což prostě nesvědčí nic dobrýho. Okej, čekal jsem, že bude dělat něco jiného. Proto jsem slezl z toho honimíra. Ujeď, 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 ty vole, nebo mě zaplásne jak mouku. Tou svojí obrovskou plácačkou. Člověk by řekl, že jak je ten boss obrovský, že to bude hrozně jednoduchý. Ale právě opak je u něj pravdou. A ty se zase odkutálí, zase to tam celý podpálí. Dáme mu pár rán a mizíme. Pryč od něj. Tam zase vyhodil ten tu svoji kouli, která mě tady bude nahánět. Prdele, okej, tohle jsem teda jako nečekal. Hej ale, krucinál, když jsem byl daleko. Jak dlouho trvá, ty vole, než ta koule vybouchne? Tak, už je pryč. Teď se můžeme věnovat zase kapitánovi, ty vole, ohnivákovi. Nelíbí se mu, když mu tancuju pod nohama. Ty vole, pryč, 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 teď to tady podpálí pod sebou. Tak. Ale mě se jen tak nezbavíš. Já jsem jak obtížnej hmyz, každopádně bych potřeboval ty vole nakrmit honimíra. Vím, že ten honimír má už ty vole hromadu životů a už tam má zase tu kouli. Okej, kvůli té kouli já tam prostě k němu nejdu, já počkám, až ta koule vybouchne. Ta koule je opravdu nepříjemná. Hej, počkej, to jak daleko ale došáhneš s tím letím, ty vole. Prdele. A dost, kámo. To bylo. Co to bylo za skok? Do prdele, pryč! To tam zase celý podpálil, hovado. Ty vole. Honimír je zase na tom blbě. Krucinál, co to děláš? Se tam točí, kurva. Pryč, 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 pryč. Tyhle, já mám jenom 4 flašky a on má ještě víc jak půlku životů. Co dělá? Co dělá ten blb? Já už myslel, že zase vypouští nějaký ohnivý srandy. Ne, tuhle tu kouli neposílej. Žeby? Fáze číslo 3.
Mám takový pocit, že teprv teď začíná ta správná sranda. Že teprv teď nám bude chtít ukázat, zač je toho loket, pan Obřisko. Hele, přestaň to tady podpalovat. Já vím, že to strašně bolí, ta nožička. Já ti ji hrozně rád odoperuju. Ale musíme se držet od něj dál, protože on teďkom se bude kutálet všude možně. Co děláš? Ne. Teď posíláš dvě ty koule, jo? No dobře, no, tak to budeme muset chvilku kajtit, protože s těma koulema není žádná sranda. S těma si jako fakt člověk nechce zahrávat. Jo, ale ty... Vole, odleze po čtyřech. Přestaň po mě střílet. Tak, hele, koule vybouchly. Teď si to můžeme jít rozdat přímo s ním. Na férovku. Jau, dobře, mě zavalil. Okej, tam jenom praštil do země, myslím, že bude ty vole zase vypouštět ty svoje ohnivý patoky. What the hell? To co bylo? Počkej, to ani nevím, že dělá ty vole. A to jsem tady s ním minule byl, jak dlouho? On zase vypustil ty koule, že jo? Ne, nevypustil? Ne. A do prdele. Jo, tak teď se budu od tebe držet dál, kamaráde. Dokud ty koule nevybouchnou, já k tobě ani nepáchnu. Klidně si mě odstřeluj z dálky, ale ty dvě koule... Jedna ta koule, když vybouchne, tak vám dá skoro IKáčko. A to, a když vybouchnou ty dvě, hnedka u sebe, tak to je konec, jako. Uf. Ale jemu ubírá hrozně málo životu, to jeho, to moje mlácení do něj. A to z jednoho jediného důvodu. Protože my jsme předtím bouchali do toho jeho bolístka. Jenomže on to bolístko už nemá, že jo? On si tu nohu urval, blb. Jako my bychom mu správně měli mlátit do těch jeho rukou. Jau, jau! Okej, ty vole, on mě vypne i těma fireballama skoro. No, nemáme žádnou flašku a on má ještě pořád příliš mnoho životů. Ne, nevyvoláváš ty... Jo, on zase vyvolal ty koule. Já jdu pryč, já tam s tím nebudu. Já na to nemám. Hlavně nemám flašky už. Tak pojď, chlape. Okej, dáme mu dvě, tři rány a jedem pryč. Už vybouchly ty koule. Už to tam celý podpálil. Jen si to tam podpál, když tam já nejsem, tak to můžeš klidně podpálit. Počkej, on už zase vyvolal ty koule. Dělá si ze mě prdel, ty vole. Já s těma koulema nemám žádný... slitování, já se jim prostě budu vyhejbat. Ale ne! Kurva! Kde jsou ty koule? Už vybouchly. Já bych možná ještě mohl zkusit si dát nějaký heal, co se týká... Boha jeho! No nic, no, tak znova. Popravdě, mně teď došlo, že já bych se vlastně mohl vrátit k bonfireu. A já do něj totiž mlátím zbraní, která má, že jo, ohnivý poškození. Což znamená, že to ohnivý poškození mu prostě nedávám, protože on je pravděpodobně, jelikož je ohnivej, tak je samozřejmě rezistentní na oheň. Což znamená, že já to udělám jinak a já tam dám tu moji mrazivou Twinbladu. A udělám to tak, že tuhle tu Twinbladu dám úplně někam dopryč, tuhle tu dám úplně do hajzlu. Dáme pryč, co všechno je těžký. A já si na tu Twinbladu dám krvácení. Místo toho mrazu si tam hodíme popel války úplně jiný a hodíme si tam sepuku. Hodíme si krvavou. A my máme teďkom nárůst ztráty krve, 124 na té
Twin Blade. Ona sice teď není mrazivá, jo, ta Twin Blade. Což nám tolik nevadí, což by možná mu mohlo jemu vadit, protože on je ohnivej, takže možná by byla slabina, kdyby do něj někdo mlátil mrazem. Ale mně by se mnohem víc líbilo, kdyby měl ztrátu krve. A jelikož my máme tu sepuku, tak já vám ukážu jednu skvělou věc, akorát, že já si budu muset tyhle slíst koně. A tu sepuku na sebe můžeme vlastně nahodit weapon artem. A nám to ještě zvedne ztrátu krve na tu zbraň, ještě zvedne. A my si ještě místo helmy, místo té korunky, vezmeme tuhle helmu, která ještě má okultismus, což nám zvýší ještě víc krvácení, že to dostane rychlejš. Tak budeme doufat, že tímhletím my budeme mít větší šanci mu dávat poškození, když bude v té třetí fázi. Protože pokud jste viděli, tak to poškození v té třetí fázi není moc velký. Problém je, že ta sepuka nám samozřejmě bere krev. A jo, on teď udělal úplně něco jiného. Musíme mu teďkom řezat do toho bolavého místečka, do té jeho nožičky, která jako určitě strašně moc bolí, strašně moc mu to vadí. A my mu od té nožičky pomůžeme, on si ji zase urve, jako v tom minulém. Ty vole, už jsem se lek, že mě trefí. Že mě zaplásne, ty vole, zase jak mouchu. Jak toho škůdce. Já nejsem žádná, ty vole, mršina. Nedupej. Ty vole, už jsem se lek, že mě zadupne hlavu. Počkej, tohle není ta jeho bolavá noha, já potřebuji tu bolavou. Kde je ta bolavá? Ty, on mě teď majzne, ne, dobrý. On tu bolavou nohu má prostě pořád nějak ve vejšce. Dej mi tu tvoji haxnu. Ne, ty, tomuhle já se nevyhnu. Já bych musel ty vlesty z mounta, abych se tomu vyhnul. A to nevím, jestli bych stihnul. Už jsme mu tu nožičku opravili. Teď ho musíme donutit, aby tu nohu urval. A teď začne používat ty firebally zasraný. Bude na mě pouštět ty koule. Máš tu bolavou nohu. Pryč od něj, pryč. Jo, to je přesně ono. To je přesně ta koule, se kterou úplně nechceme mít žádné, že nic dočiněního. Počkej, on vypouští rovnou dvě. Já myslel, že v té druhé fázi pouští jenom jau. Kurňa, tady musím plejtvat flaškama. Že pouští jenom jednu tu kouli. Jdi do hajzlu. Tak, my musíme teď počkat až bo... Hej, ale... To kam s tím štítem až došáhneš? Tak, dej mi tu tvoji bolavou nohu. My už nemáme tu sepoku. Ty vole, zase vypustil tu kouli. Pryč! Okej. Okay. Taktika správná, akorát prostě jsem teď byl moc horlivý. Až příliš moc jsem teďkom chtěl ty vole mu urvat tu nohu. Ale nějak jsem to nestihnul. Každopádně myslím, že to krvácení nám celkem jako funguje. Akorát teda nesmím si nechávat zbytečný hity dávat. Že by bylo fajn, kdybych si do té třetí fáze nechal co nejvíc flašek. Tu sepuku možná na sebe nahodím až tady. Propíchnu se skrz naskrz. A zkusím teďkom tam najet, aniž bych dostal hit. Takže jestli budeme posílat tu vlnu, vlastně, ale tak... Jo, okej, tak jsem to netrefil. Tak nic, no, tak namám ta všup. No. Tak. Doktor Bolí to přichází. Opraví ti tvou haxnu. Fule. No, vidíš to, že to jde. Rychle do něj nasekáme, co nejvíc to jde, dokud se nehejbe. On se teď odkutálí. Ale já ho doženu. No, ty vole, jak to pěkně krvácí. Jau, okej, akorát, že já taky krvácím.
Já. Tak. Už to bouchla ta koule? Ne, ta koule jde pořád. Ale teď vyvolal taky jenom... Jo, kam lezu? Teď vyvolal jenom jednu. Jak to, že teď vyvolal jenom jednu, tu kouli? Jak je to možný? Tam s tím jdeš, s tím štítem. Nastav mi svoji nožičku. Oj, kam souváš? Fole. No jo, no, má velký kroky. Ty kráso, dobře, tak teď mě dobře švihnu. Pryč, nebo tam schoříme, ty na popel. Já bych teď možná zkusil si dát jeden ten heal. Ty vole. Okej, vůbec nevím, jak to, že mě ta vlna teď netrefila. Ty vole, to mi sežralo ty vole víc jak půlku tý many. Ten heal. Ne. Procinál, můžeš si ty koule nechat od cesty. S těma koulema já nebudu mít nic společného. Jednou jsme vlastně na ní umřeli. A to bylo v tom výbuchu. No prdele, okej, ty vole mi sejmul honimíra hned. Okej, to... Ty vole, jdi do hajzlu s těma koulema. Vole, druhou vykástil, jo. Já potřebuju to nějak v oběd. Potřebuju to celý nějak v oběd. Aha, do prdele. Já bych se potřeboval držet samozřejmě u něj, ale... Já prdel ze mě. Možná to bude tím, že příliš taktizuju úplně zbytečně. Možná bych tam prostě měl lítat pod ním a prostě to tam kosit, dokud to jde. Tak pojď, zkus tu vlnu na mě znova. Já se to musím naučit rovnout. Pojď, no. Tak. Ty vole, zase špatně, moc brzo. Hajzle jeden. Nasekej mu to, Trimasová. Jau. Okej, tohle by mohl být problém. Člověk vymýšlí taktiky a on mu to prostě kazí. Ten přerostlej maní. Prdele, co to děláš za otočky? Ok, musím si lupnout flašku. Rád, že on to tady zase celý podpálí, že jo? Tupec. No jasně, samozřejmě, že na mě vypustí tu svojí. Hej, ale teď jsi mě čím trefil? Mě trefil tím štítem. Já už mám zase jenom 5 flašek a on ještě nemá ani půlku. Vůbec mi to nevychází. Ta moje taktika. Jasně, a on mě mrskne přímo do toho ohně. Ne, nevypouštěj to. Nikoho to nezajímá. No, tohle bude nadlouho. Myslel jsem, že bych ho tak na potřetí mohl sejmout, jelikož už ho znám. Ale on se prostě nenechá. Teď on zase pustí... Ej, a to... Okej, to... Vymýšlím hovadiny, očividně.
Krásu, tohle bylo hodně těsný. To tady podpálí? Ne, on vypustil tu kouli. Teď to podpálí. Tyjo, bylo by fajn, kdyby se dala ta koule nějak odpálit, aniž bych musel, ty vole, to schytat. Že ta koule bouchnout už. Laskavě. A, už bouchnula. Tak pojď. Pojď. Teď na to koukám, ty vole, že celý ty dva pokusy, co jsem dělal, ty vole, tak jsem hrál bez webky. Máš pěkný očíčko, no, třetí. No. Nesmíme se s ním moc piplat. Kurňa, on to tady podpálí. Ohýnek nám nedělá moc dobře, Trimasová. Jo, ty vole, docela to jde. Teď jsem mu dokázal nasekat docela dost. Teba nevím, proč se tam válí na té zemi teda. Ale já nemám staminu. Jasně. Jedně zaval. Kam se kutálíš furt? Wow, počkej, to co dostal za krvácení teď? Počkej, tady je teď šance, že ho sejmem. Tady je teď šance, že ho sejmem. Pojď! To dáš, Trimasová, pojď! Okej, okay, dobře, to krvácení nám teda teď hodně pomohlo. Okej, okay, a ještě mi zbyly dvě flašky. A já jsem do té třetí fáze šel s těma třema flaškama. Okej, okay, dobře, ty vole, myslel jsem, že tohle ještě nedáme, ale... Koukám, Trimasová zamakala a zvládla to. Takže vzpomínka na ohnivého obra. No, podívejme se na to. Trimasová to zvládla celkem rychle. Bál jsem se, že tady budu trávit celý dopoledne, ale vypadá to, že ne. Každopádně já si tady vezmu určitě svoje duše. I když tam teda jako žádný nejsou, protože těch 153 duší jsem dávno už odepsal. No, ale tady není žádný bonfire. Což znamená, že my se musíme vydat na ten velký krásný kalich. Kde nám ještě ukáže, co se tam bude dít dál. Protože ta další lokace, kam půjdeme odsaď, to bude hodně velký Kentus. Tam mám obrovský strach, že tam na té mapě budu trávit hromadu času. Ja, hele, tady máme bonfire. A já to věděl, že tady někde bude. Tak šup. On nám pravděpodobně v tom vykrvácení pomohl hodně ten okultismus, protože já, jak jsem si přehodil zpátky talenty, tak mám teďkom toho okultismu skoro 60. Je pravda, že 8 toho okultismu mi dává ta helma, takže mám nějakých 51. No a ty staty jsou celkem jako fajn, no, takže... Čekal jsem, že to bude mnohem horší. Čekal jsem to mnohem horší. Každopádně já furt nemám tu webku, ty vole, já se z toho poseru. Jsem úplně zapomněl tu webku tam vrátit po té první kascéně v té polovině fightu. Krucinál, to tam jako fakt nevědu, to tam musím vyskočit. No a my jedeme nahoru na ten kalich. Kde vlastně je počátek
všeho ohnistva zdejším. No a my tady teď vlastně můžeme díky tomu, kurně, abych fakt nerad spadnul dolů. Hele, víš co, já radši slzu zhoním míra. Radši tam vyskáču po svých. No a tady to je vlastně sopečnej nějaký kalich, který vlastně rozdává všechno plamenstvo všem vlastně stvůrám, který holdujou ohni. No ale my se musíme dostat, teď nevím na kterou stranu. Ale počkej, tady je nějaká díra. Tady je nějaká díra, jo, tam nechcem. Protože jako na tom kalichu, já nevím, tyhle, možná je tam item na druhé straně, nejsem si jistý. Případně se tam hold vrátíme, ale tady se stane teďkom jedna určitá událost, která nám pomůže v tom, aby jsme mohli se stát Elden Lordem. Je tady u toho teda jedna smutná událost, ale ne, nevypadá to, že by tam na druhé straně byl item, kvůli kterému by se tam musel jako honit. No, takže hele, sedneme k bonfireu. A jdeme si promluvit s naší krasavicí. Dobrý den, paní Melino. I have long observed the lands between. This world is in dire need of repair and death. Indiscriminate. Are you prepared to commit a cardinal sin? Ano, jdeme na to. Very well. Let my hand rest upon you for but a moment. O Erd Tree, you shall burn. Burn for the sake of the new Lord. Thank you for guiding me here. The one who walks alongside flame shall one day meet the road of destined death. Goodbye.
No, dámy a pánové, vítejte v nový lokaci, kde teda momentálně páchám tyhle sepuku, ale nevadí, nám to akorát potom zvedne, že jo, bonus k bleedingu, ale tohle bude příští lokace, odkud budem pokračovat, takže dámy a pánové, doufám, že jste připravení na zabíjení hromady draků a čeká nás tady ještě jedna oblíbená postava, ke který pravděpodobně musíme ještě dojít a něco jí odevzdat. Ale to bude, dámy a pánové, až v dalším díle, což znamená, že my se tady spolu loučíme. Čekal jsem, že toho bose budu dávat o dost díl. Jsem sám překvapen, jak dobře jsem to zvládnul. Možná je to tím, že už o té hře přece jenom něco vím, že jsem se na toho bose líp připravil a že jsem hlavně měl toho štěstí na konci, že mu tam ten bleeding urval ty vole asi víc jak půlku života z toho, co tam bylo. Takže my se uvidíme dál, co bude pro nás zajímavého. A hlavně se pak podíváme na to, jak hoří země strom, protože pokud si pamatujete, tak vlastně my jsme se nebyli schopni dostat do trůního sálu kvůli tomu, že tam byly ty kořeny. A ten oheň, ty kořeny, teď spálí a máme tu místnost přístupnou. Takže já tady budu muset teďkom sklidnit trochu naše potkánky, protože nějak se mi dobývají ven. Že jo, pojď sem. Pojď sem, ty potvoro. Ty mi tady vylejzáš. Ok, možná by už v příštím díle mohli být puštěný, protože Trima už je, doufám, zdravej. Co? Co tady děláš? Jsi otevřela sama klec? Potvoro. Tak jo, dámy a pánové, my se tady s Cyrilkou s vámi loučíme a budeme se na vás těšit zítra, takže těperos, bambinos.